mladá paní, hosté se vám vítej, vítej, mladá paní, se svým mužečí krát. Už si jenom tvá, jste mě poněkud zaskočil. Jak jste věkově od sebe? Čtyři kluci? Jak to máte? Já tady nechci teď, abyste říkal, kdo je nejstarší, ale kolik takhle? Asi jako... po dvou letech. Po dvou letech. No tak to zase není až tak velký věkový rozdíl. Teď už vůbec ne. Teď už jste... Mada, že teď to jsme hrali od února do května. To je jedna dobu, jasně. Jako ty méně významné akce byly plesy, malé zábavy, dívčinky a samozřejmě hody. Tak bylo no to bych nejvíc, řekla. Tak bylo to bych řekla. Ale vy jste taky pozor hráli v zahraničí a taky jste byli všelijak významenaní. No tak vyznamenání jsme byli taky, jo. No, vy jste hráli v NDR. No jako, no, jako v té první půlce hodně v NDR jsme hráli a potom až po revoluci, teda bylo to Rakousko a, no. A Španělsko, jako taky. Hezký pole. Jedu chlapci, jestli mi máme rádu, pěsničku zpívaju, o vínečku červeném, pěknou pěsničku zpívaju, o vínečku červeném, ej je vínečko ty červené, jakou pěknou barvu Co pak milovat a jí líbat, ej, hrdosti se na